Nazdar chuligáne! Co je ty mrtko? Já jsem schválně se zkoušel, vole, nebo prostě, abych to nemusel pípat, ty kudo jedna. Tak, hele. Mám na tebe otázku, co tu děláme? Já to kurva nevím. Dacho? My děláme to, že jsme ve vesmíru, kámo. Fakt? A tak my to bych absolutně... si... Hubej, tak to bych si vůbec nevšiml. DEčko, jo, DEčko. A máš tam questy. Kde? Vlevo nahoře máš knížku. A udělej si tu basic information, máš to přečti, co tam máš dělat. A vyzkoušej si ty věci, jo. Počkej. Jenom si to vyzkoušej. Tady mám rewardy, počkej, beru reward. Ano, ty rewardy tam máš, vole, za ty questy, až je uděláš, ale ty Ale já už je mám hotový. Ale ty je musíš jakoby přečti si ty questy. A aspoň to vyzkoušej. Ale já nemůžu, já klikám na ty Nefunguje. More, volá mě babička do klíče. 10 hours later. Prosím tě pěkně, rozklikni si ty questy a podívej se, co tam je napsaný, vole. Máš tam vytvořit party, shop, jak se používá ta... Ale já to nemůžu rozkliknout. Pod tím questem to máš napsaný, Kárečku. Retard, vole, fakt. Jak ty můžeš chodit na střední školu? Dobrý, už mě to nebaví, jdeme hrát. Ale tak nevím, co mám dělat, ale. Hele, já bych šel dovnitř. Třeba. Jo, jdem dolů. Jdem dolů. Ty vole, uhni, seš tlustej, uhni. Jdi do hajzlů. Uhni! Král jde první, ne? Jo, ty jsi král možná tak v dementu. Vej, tady to můžem těžit jako. Asteroid Rock, vem to. Kradem. 10 hours later. Absolutně netuším, co tu máme dělat. Jo, ty můžeš udělat Asteroid Block zase. Ale co s ním, to už nevím, ty vole. Hele, víš co, čum? Já vím. Aha. Aha. Ne, a jdeš do těch questů a ono to tam je zase jako napsaný, co máš dělat. Starting jo, up mě to spadl jmenuje. mikrofon. O, kurva. Jenom víš, co je hustý? No. Ty vytěžíš ten blok, dostaneš toho 1 až 2, ale ty zase můžeš vykraftit ten blok za 4 ty a můžeš na tom prodělávat jako tvůj táta v kasíně. Hezky, a už taky můžu dělat. Co? To jde jíst. Jo. Bere ti to jeden hunger. Vy Ečko, běž do questů a tam máš starting up. Kde? Starting up. Můžeš si tam podívat, co se s tím dělá. Many hours later. Proč jsem dostal emergency? Jo, on se na ten armor ničí. Pozor na něj. A co se s ním teda dělá? Řekni mi to, pověz mi to. Uděláš si 4 bloky. Máš to v těch questech. Uděláš si 4 bloky a můžeš si z těch 4 bloků udělat crafting table. Já mám nějaký dobrý kameň, ty vole. Hezky! Já myslím, že to bys to plní taky ty questy. Ne? Jo, kámo, ty to plní za všechny. Takže já si to jenom vyzvedávám. A tady z toho si uděláme tulky první, protože na PC mi fakt farmy nechce. A jak chceš udělat tyčky? Z 2 asteroid bloků uděláš 1 stick. Tam to máš napsaný všecko, more, dívej se na to, ty jsi normálně retard. Ale pověz nám nějakou pohádku. Ty jsi v tom extra dobrý. Ne. Jo, ty to umíš. Bych ti řekl takovou krásnou pohádku o pánovi, jehož jméno začíná na N, ale to bohužel nemůžu. Jo, what the fuck? Já mám krumpáč. A víš co? Víš, co s tím krumpáčem budu dělat? No. A kopu dál, svůj krumpáč držím v rukou. Mám rád svoji díru svou. Dlouhou, tlustou, černou. Hej, kokot. Máš tady i shop, kdyby něco, ten tam je nad těma questama. Block shop, můžeš si kupovat bloky.
Pustý, co? A bude, jak budeš dělat ty questy, tak ten shop se ti bude odemykat víc a víc. Jo. Koupil jsem nějaký floating block. Nevím, co to je. Jo, vůbec netuším, no. Dej mi to. Ty zmrdá. Fakt, vole. Řekl bych ti, co seš, ale to nemůžu. Hej! Počkej, já se na to podívám kladivo. Počkej, no tak to vůbec, frére. Hej, nedělej tlaky na mě. Ne, emergency, kde to je? Kde je emergency item? Kde jsou emergency item? Je ti něco, bráško? Jo, Je ti hodně. Počkej, já ti pomůžu. přestaň do píči. Ne, teďka už to budu hrát seriózně. Co zkoušíš, frére? Jau! Já nic nedělám. Já se s tebou chci jenom mazlit. Já ti vymazlím, vole, sekerou přes držku, debila. Hej, vůbec na mě nedělej tlaky tady. Ne. A nikdy. Já budu asi potřebovat odportnout. A už neser, ale. 10 hours later. Jsem zpátky. Ty jsi to hamar. Z toho padá nějaký pičoviny. Čum? Šrekovo Ice sperma. shard. To je jak lucky bloky. Dělej ty questy, ať víš, jak se to dělá, debile. Já nevím, kde najdu ty questy. Jo, už jsem to našel. Si otevřeš. Vlevo nahoře máš. No, No, starting up. řeknu ne, na rovinu. A dívej se, co se tam může vykraftit, zkus si to udělej. Jsi mohl říct na rovinu, ne? Když jsem ti to říkal, tak 6krát ty kriple. To nám je moc složitý. Proč nehrám radši Valorant? Ničí ten armor, jenom ty jsi kokot prostě. Ale piču. Teď už se ničí. Tam Fakt? dělal díru, debile, jo? Já mám rád díry. Víš co, víš co? No. Ty jsi dobrý kudí hvízd. Ten sráč hnědej. Vypadá tak Ničemu, vole. Udělej si ten Homer, kámo, to vypadá jak moje sračka, kámo. Udělej si ten kladiváč. Jak se, počkej, já ho na si najdu. Hammer, asteroid Hammer. Teď to úplně easiest mohl mi říct, že to mám vykraftit. To get cobblestone. Miners, to mám rád. Miner. No tak to úplně asi neudělám. No, uhni píčo, teďka tady kraftím já. Hezky. Hezky, mám hammer, kámo, nemáš co? Kámo, co to padá, kámo? Fakeový emeraldy mi padají. Dívej. Co? Oh, bomboklad! Mi to dřevo! Jo, píči, ty zmrdá. Si ukradnu, to jsem. Karečku. Marečku, párečku, tak to. Já jsem metr kára. Ty jsi mi fakt nenech, ty seš káreček. Jsi škáreček. No, nebo bych tě pobodal. Máš malý páreček.
Marečku, panečku, nech to. Já ho to bolí, ale nech toho. OK, sorry baby, už to nechám. Hej, přestaň. Dobrý. Mír. Samir, you are breaking the car. Samír, to je ten, ne, to je ten hodnej kluk, který má rád hlavně ty fanboje a takovýhle, ne? To jasný ne. No, jsem o něm slyšel, že to, že byl Samir, teďka, ne, Gerchan. ne, že on teďka byl v nějakým gay clubu, jsem slyšel. Jo. Jak získanu rok? Jo, ze Stoneu, dobrý. Do rok, píčo, co jsem. Teďka se tady králem já, bráško. Rok získáš tak, že budeš rozbíjet kladivem asteroid bloky. A jde získanou asteroid block, jo, ne, co? To je tady to šedivý, kárečku. Hrajem to tady, už vole půl hodiny a ty furt nevíš, co je asteroid blok. Dobrý, v Jsme klidu na ne. skurveným asteroidu, brácho, co to je do píči. Až mě z toho volá bába, chápeš to? No! To je! Pozdravuju tě. Kde jsi to vzal? Ty čuráku! Ty Betí. Kde jsi vzal ty jetíčka? To je jedno. To tam je někde v tom questu. Jo, hrozně no. Jakoby... Jakoby trochu jsme tratili no, jako. Proč bys to dělal? Skibidi toilet. Co? Proč jsem to podporil? A mně se vyjebaly drivery. Počkej, nechceš mi Tak říct. nebudem hrát, no, dobrý. Teď klidu ne, tak pojď hrát. Kamo. Musím zase půl hodiny stahovat skurvený drivery. Kvůli pár zasraným, vole, bombám vymrdaným. Ale... Teď to nic tak hroznýho nebylo. Řekl, že dobrý první video, vole. Já bych řekl... že tohoto už asi dneska konec. Já bych řekl, že druhý díl, vole, asi kurva nebude do píči. Já si myslím, že druhý díl určitě bude. Určitě i z toho samého saveu. Myslím si, že máme tak na čem pracovat. Hej, ty jsi fakt vymrdaný kokot.